Vítejte u meditace pro rok 2025. Pro jasnější vstup do nového roku nejprve uzavřeme rok loňský, otočíme listem a začneme psát novou stranu. Co na této straně bude napsáno, bude na každém z vás. Mějte sny, mějte velké sny, dlouhodobé sny, které mají dosah do dalších let. Protože v tomto roce nemusíte sklízet, ale můžete už zasadit semínko toho vašeho snu. Nyní se pohodlně usaď nebo si lehni na místo, kde se cítíš pohodlně a bezpečně. Zhluboka se nadechni a vydechni. Vnímej svůj dech, jak prochází tvým tělem. Nádech a výdech. Uvolni své myšlenky a soustřeď se pouze na můj hlas. Uvolni svoji hlavu, oči, uvolni nos, ústa, čelisti, čelo a tváře. Uvolni i pokožku pod vlasy a krční páteř. Stále zhluboka dýchej, nádech a výdech. Uvolni ramena, hrudník. Mezi jednotlivými žebry každý sval. Představ si, že uvnitř tvého hrudníku roste semínko. Semínko tvého snu. A z něj proudí energie do tvé hlavy a tvých končetin. Energie, která proudí z tvé hlavy, proudí směrem k vesmíru. A tak zasévá a chystá cestu pro tvé velké sny. Energie proudí i do tvých rukou. Postupně uvolní paže, lokty, předloktí, zápěstí, dlaně, až přes konečky prstů. Přes tyto uvolněné celé ruce proudí krásná energie, silná a inspirující, do celého tvého okolí. A stejně tak krásná a silná energie proudí z tvého nitra i do tvých nohou, přes uvolněné břicho, jíždě, kyčle, stehna, kolena, hlídka, kotníky, až do konečků prstů. A skrze konečky prstů ta energie proudí přímo do matky země. Představit si ji můžeš jako kořeny, které jsou pevné a silné a zdravé a rozrůstají se do matky země. Zakotvují tvé sny a mají podporu od matky země. Energie proudí z tvého středu do celého svého okolí, směrem k zemi i směrem k vesmíru. A nyní sleduj, jak tato energie proudí. Nyní zaměř svoji pozornost do minulosti, do roku 2024. Jaký pro tebe byl tento rok? Vzpomeň si po jednotlivých měsících, od ledna až do prosince. A postupně si jako film promítni, co se ti odehrálo v loňském roce, ať už to je z osobního života nebo z pracovního.
Sleduj tento film s nadhledem. Z chyb se pouč a ber je jako životní lekci. Jako moudro, které ti bylo dáno z vesmíru. Můžeš z něj čerpat po naučení, zkušenosti, ale i inspiraci. Vzpomínej na zážitky, které obohatily tvůj život. Na přátelé, kteří tě rozesmáli nebo nově vstoupili do tvého života. Vzpomeň i na úspěchy, které tě posunuly kupředu, na které můžeš být hrdý. Jaký byl tvůj rok 2024? Rok 2024 končí. Plynule přejdi do roku 2025 a promítni si, v čem chceš nadále pokračovat a co si přeješ v tomto roce prožít. Jsi režisérem tohoto filmu, tak si to pojď užít a dopřej si nový scénář. Sni své sny a přivítej i velké sny. Jaké jsou tvé sny a plány? Jak to bude vypadat, až budou realitou? Jaké cítíš emoce, když vidíš tuto realitu? Pomalu rozhýbej prsty na nohou a rukou, potom celé nohy a ruce. Zahýbej rameny a boky. Protáhni si hlavu. Protáhni celé své tělo. Nyní spoj ruce před svým srdcem, dlaněmi k sobě. Chvíli s nimi o sebe tři a až ucítíš příjemné teplo, polož si je na zavřené oči. Do tepla a tmy dlaní zamrkej a rukama si oči zlehka protři. Meditace je u konce. Nech plynout emoce z meditace tak dlouho, jak jen to půjde. Přeji ti, ať je tvá cesta tímto rokem přesně taková, jakou si přeješ. Ať je tvůj rok 2025 úspěšný v každém kousku tvého života. A ať tvé sny se stanou realitou. Snový rok 2025.